Pane prezidente, díl 14. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den. Po 14. se tady setkáváme za nepříliš příjemné situace, myslím teď samozřejmě Ukrajinu a ty boje. Nicméně nedá se nic dělat, musíme od toho začít. Viděl jsem váš rozhovor v prostoru X u pana Čestmíra Strakatého. Nebral jste to jako, že jsem šel včera tam a dneska k vám, nebral jste to jako trošku urážku? Mám-li být úplně já upřímný? Já myslím, že jsem šel dřív tam, než jsem, že jo. Jako zabolilo to. Ale já už jsem vám to odpustil. A vy jste tam mimo jiné u pana Strakatého pravil, Putin is over. Já myslím, že je po Putinovi. To si opravdu myslíte? No tak zaprvé bych chtěl říci, já jsem tím něco chtěl vyjádřit, to je teze. Jsem s tím. Můj zaprvé pro některé lidi to byl překvapující výrok, oni, kteří mají silácké výroky na tohle téma, tak tohle to ještě nikdy nenapadlo. Tohle do headlineu se hodící tento obrat je nenapadlo použít. Já myslím, že jsou na sebe velmi vzteklí, že to neudělali dřív, ale u mě to je konzistentní. Já jsem minulý týden 4. března napsal obsáhlejší text o Ukrajině k Putinovi a tak dále. A já jsem tam použil větu a já jsem si tady obsal, abych ji řekl přesně, Putin prohrává a prohraje. Čili tady ten výrok po 5 dnech, že Putin is over, když použiju tu zkratku v tomhle smyslu, tu zkratku umožňující angličtinu, tak já si myslím, že on prohrává a prohrál a myslím, že nemůže se stát vítězem v žádném případě. Něco úplně jiného, jestli to znamená, že skončí ve své funkci prezidenta zítra, pozítří, za týden, za měsíc, za čtvrt roku, za rok, anebo jestli tam už bude jako někdo prohravší. O tom rozdílu si netroufám zásadně spekulovat. Za prvé, ruský politický systém není systémem standardní demokracie, politického pluralismu, politických stran, kde prostě dojde k nějakému selhání a ty strany se domluví, že bude někdo jiný v čele té strany nebo udělají volby. To ten ruský systém není, takže nemyslím, že je snadné tuhle tu změnu provést. U nás by to bylo druhý den, přeci něco takového. Druhá věc, nejsem si jist, jestli náhodou ten Putin nepřežije v té své funkci prostě proto, že to někomu bude vyhovovat. Já bych se úplně nedivil, že pro Západ a pro Spojené státy by Putin jako známé zlo mohl být lepší než neznámé zlo, které přijde po něm. To se mi zdá docela možná věc a všimněme si, nesleduju každý výrok každého, ale všimněme si, jak zrovna ta Amerika na toho Putina neječí teď zrovna. To já myslím, že je naprosto viditelné a slyšitelné. Takže když jsem řekl, že is over, tak myslím, že éra Putina je over. Neznamená to, že zítra odkráčí ze své kanceláře v Kremlu. To nechci spekulovat tímhle tím směrem. Dá se na krocích Putina, prezidenta Putina, který nepochybně začal vojenský konflikt, dá se na tom najít kus něčeho, jedno promile něčeho racionálního? Vy jste řekl, jaký konflikt? Válečný konflikt, válečný. Víte, o čem mluvím? Nevěděl jsem, že ukrajinský, nebo proto jsem řekl válečný konflikt. No ne, já na tom myslím, že nejde o to něco pozitivního na tom hledat. Válka je zlo a prostě je potřeba jí odmítat v každé podobě. Já jsem řekl pozitivního, racionálního, to je něco jiného. Souhlasím. Tak já, jestli je to racionálně nebo ne, bych netroufl si říct, ale dovedu hledat racionální zdůvodnění tohoto kroku. Já si opravdu myslím, že u Putina
a nevím, kolik je lidí kolem něj, kteří ho mohou ovlivnit, tak u Putina došlo k obrovské frustraci. Obrovské frustraci. On prostě pořád doufal, že nějak prosadí, že se ho přijme jako normálního politika. A prostě narazil definitivně na mlčení, odmítání tohoto typu a věděl, že ta Amerika a i ta západní Evropa ho takto nepřijme. Já myslím, že jistá frustrace vyvolala nějaké jeho chování. Jestli je to racionální, netroufal bych si říct, může to být i racionální krok, ale dovedl bych si představit, že takový nějaký důvod zatím mohl u toho Putina být. Prostě on se nemohl směřovat s tím, že je pořád zatlačován do totálního pozadí a tak dále. A myslel, že musí nějak udělat prostě nějaký krok, který by ho z toho vymanil. O tom, že to z našeho hlediska není racionální, to je jedna věc. Že si to bylo racionální z jeho hlediska, možná. Pane prezidente, máte alespoň částečnou představu, nebo řekneme dílčí informaci o tom, jak to v těchto kruzích nebo mezi těmito lidmi chodí, mám teď na mysli okolí Putina, prezidenta Putina. Protože se pořád mluví, Putin začal válku, to je vlastně takové stanovisko, které slyšíme každou chvíli a je to pravděpodobně pravda, ale nám se třeba nechce věřit z naší pozice tady z Prahy nebo z České republiky, že jeden člověk může zahájit takovýto konflikt a promiňte, že by ho mohl ještě protahovat daleko horším způsobem a to už mířím k těm jaderným zbraním. Tak jestli to může zahájit jeden člověk, já nevím, ale jeho pozice v tom Rusku je velmi silná. Evidentně silná. Prostě on Rusko po takových těch pro Rusko velmi, velmi zmatených a chaotických 90. letech po té Jelcinově vládě, prezidentování, on to Rusko nějakým způsobem konsolidoval. On v tom Rusku, že tomu napomohl růst celosvětový růst cen energie, je věc druhá, ale on v tom Rusku napomohl k evidentnímu zvýšení životní úrovně a prostě posazení Ruska ve světovém žebříčku do středně ekonomicky bohatých zemí světa a tak dále. Něco tam určitě stabilizoval a to myslím, že mu nemalá část Rusů jako za toho asi chválí. Jaké mohly být rozhodovací procesy v tom Rusku, nemáme nikdo představu. Nemáme představu. Já, jak jsem s Putinem několikrát měl šanci hovořit, tak zodpovědně říkám, že je to naprosto uzavřeně se chovající politik. Je to člověk, který nemluví o ničem jiném, než o tématu, který tady existuje. S jinými politiky jste mohli odbočit, mohli jste se zeptat na něco, nebo trošku u Putina nic osobního. Nikdy nic osobního nebylo, ani náznak prostě osobního pohledu nebo něco takového. Když bylo mezi období Medvěděva, když byl prezident, a já jsem byl v tu dobu tady prezident, takže já jsem zažil nejdříve prvního Putina, pak Medvěděva a pak končícího Putina v těch prezidentských érách mých. Tak s Medvěděvem bylo možné prohodit normální věc. Medvěděv se zeptal, co manželka a co synové a tak dále. Putin je člověk, který nic takového vůbec nezná, neboli on je určitě v tomto smyslu velmi, velmi specifický a velmi zvláštní. A jestli to takhle platí i pro jeho styky s dalšími ruskými
svými partnery, kolegy, politiky, nevím. Skoro bych si dovedl představit, že to možná tak může být. On je totálně v tomto smyslu uzavřený. Někdo z bývalých velvyslanců, slyšel jsem to v nějakém podcastu, pravil, že při osobním setkání s Putinem, že z něho jde strach. Měl jste ten pocit? Tento pocit nevím. Já, jestli zamindrákovaný velvyslanec tenhle pocit mohl mít, já ho prostě v žádném případě neměl. Já jsem se vždycky s každým světovým potentátem choval naprosto sebevědomě a sebejistě a tím pádem pro mě otázka vůbec mít strach v tomto smyslu vůbec nevzešla. Vůbec nenapadla by mě ani vteřinku. Zkusím to ještě jinak. Bylo to setkání příjemné? Nemohu říct. On prostě nerozšíří tu debatu. Já myslím, že jsem tady minule vyprávěl, jak jsme tam spekulovali o tom, jaký vína tam nalejvá při ne. Ne, já jsem někdy pronášel, že prostě Putin, když jsme byli na oficiální státní návštěvě v Rusku, by the way, v delegaci se mnou byli dneska ječící a hrdinové dnešní doby, pan Kalousek a paní Mirka Němcová. A jako musím se přiznat, že se tam chovali velmi, velmi decentně a na Putina se uculovali a teď zase vydělají heroické bojovníky, kteří od prvopočátku věděli, že to je kondenzované zlo. Takže ty tam náhodou se mnou zrovna byly jako doprovod teda v rámci té delegace. Ne, tak já vím, s Putinem je možné, nikdo s ním asi nevtipkuje a nedělá s ním žádné ty. Já prostě si dobře vzpomínám na to, že sedíme v tom Kremlu, stůl, první stůl pro 8, 10 a 10 stolů dalších, takže 100 lidí v sále a víno se tam rozlévá a já se tak kouknu na to víno. Francouzské víno. A já v takový mým drzůstce malý říkám, pane prezidente, vy nám opravdu naléváte tady francouzský víno při státní návštěvě. To já bych teda na Pražském hradě nikdy neudělal. To důsledně český, nebo přesněji moravský, to každýho prezidenta nutím, nebo každýho hosta nutím, aby okusil naše víno a viděl, jak je dobrý. A to teda mě zklamáváte, že jste teda malý nacionalista, že tady nemáte ruský víno. Takhle já jsem si troufal s ním mluvil. Možná, že řada další. On docela pasivně řekl, ne, to ruský víno není dobrý, já piju radši to francouzský. To byla první půlka debaty. Druhá půlka debaty byla Putina vodka. Putin je generace těch postsovětských politiků, kteří přijali za totálně nepřijatelné, že ta věrchuška ruská minulá a sovětská byla spojena s tím alkoholem. Tak on naprosto generace těch Putinů jsou lidé, kteří se nedotknou alkoholu prostě, kteří si crknou toho francouzského vína na ten přípitek oficiální, který v tom sále byl pronášen, ale nepozřou nic. No a teď se blíží večeře ke konci a já říkám, no pane prezidente, to teda víte, já jsem nikdy v Kremlu nevečeřel, ale z literatury mám takový dojem, že tady se leje ta vodka pořád a že to je zásadní věc. A Putin se tak jako to je teda zklamání, že tady nedostaneme vodku u vás v Kremlu. Jako. Opakuji znova, mé drzůstky, čili já, že bych měl pocit strachu z Putina, okay. Doufám, že věříte, že ne. No a Putin tak kývil na nějakého toho číšníka, máme vodku. Ten se zatvářil, že neví.
tak někam běželi a za 20 minut nebo kolik přinesli všechny si jednu láhev vodky a nalili na ten první stůl a v tu chvíli ty Kalouskové od toho vedlejšího stůlu, no to je skandál, my ten hlavní stůl, papaláši mají vodku a my ji nedostaneme, tak scháněli v Kremlu vodku. Neboli já pocit strachu z jednání s ním bez prostředí opravdu ani vteřinku jsem prostě nikdy neměl, to ne. Pane prezidente, podle vašeho vyjádření svou roli v té nehezké záležitosti, o které se bavíme, tedy ta invaze na Ukrajinu ruská, mohl sehrát i covidismus svoji roli. Já vůbec nevím, jak si tyto dvě věci spojit. Tak já si myslím, že covidismus lidi od sebe odstrčil. Covidismus zavedl mezi lidmi distanc. Covidismus jim nasadil masky, aby se neviděli, aby si neviděli prostě do obličeje, aby neviděli, kdo je kdo. Já jsem byl v pondělí na předávání státních vyznamenání, v takový zvláštní netradiční den. A prostě když jsem šel tím sálem a vycházel jsem tedy na závěr, naproti mě sedělo 400 lidí s rouškama a já tak z minulosti 20krát jsem takhle tam šel prostředkem toho sálu, tak jsem se tak vždycky ukláněl na všechny strany a zdravil jsem všechny a já jsem nikoho nepoznával v té masce neboli roušce. Čili ten covidismus nás oddělil. Tu distanci zvolil, lidi se nestýkali, lidi spolu nemluvili. Já mám obavu, že i to se stalo něco takového v Rusku a že se to mohlo stát i kolem Putina. Myslím, že si každý všiml ty nekonečné vzdálenosti, jaké Putin volil délku stolu, jaké volil při setkání s tím, či o ním Macronem, nebo Scholzem, nebo s kým. Každý si povšiml té historicky neznámé vzdálenosti v tom jeho prvním projevu 21. února mezi těmi svými nejbližšími, tou bezpečnostní radou státu, a on mezi nimi sedí prostě nekonečně daleko. Nevím, byl to ten covid, skutečně to, ta fyzická obava z nákazy, Nebo bylo to něco prostě jiného. Takže já nevylučuju, že snížení mezilidských kontaktů nastalo u každého a možná, že u Putina ještě více. A on, když je tam na tom špičičce, no tak tam sedí sám a on už, jako jestli i měl předtím málo lidí, to nevím kolik, s lidí, se kterými mluvil, já mám pocit, že se mohlo stát, že ta izolovanost Putina jako kohokoliv jiného prostě vzrostla. To je hypotéza, kterou bych si troufal tvrdit. Když jste zmínil to předávání státních vyznamenání, ten samotný fakt, že se neúčastnila paní předsedkyně poslanecké sněmovny a předseda senátu, myslím, že paní Pekarová se nechala slyšet, že se prezident Zeman nedostatečně nějak distancoval od toho Ruska. Má pocit, že tedy je tam ta náklonnost k Rusku. Co vlastně by teoreticky měl udělat prezident, aby uspokojil paní Pekarovou? Tak já myslím, že prezident udělal v tom svém vystoupení minulý týden velký posun tvrdosti svých výroků ohledně prezidenta Putina, tak nevím, co může říct dalšího. Já myslím, že pro paní Pekarovou Adamovou by, myslím, pan prezident se vám musel spákat před celým národem harakiri, viditelné, natáčené na všechna média. Možná, že pak by paní Pekarovou, paní Němcovou, pana Halíka, pana Janenkoho vystrčila, že by možná uspokojil, takže nebudu mu radit, co by měl dělat. Vy jste seděl při tom předávání vedle pana premiéra Fialy. Mluvili jste spolu nějak krátce společensky, aspoň tak o počasí nebo něco? Společensky jsme spolu prohodili něco. Na tom
na té akci je vždycky setkání těch nejvyšších ústavních činitelů na takovém jednom místě, než se sejde do toho ledislavského státu, ledislavského sálu. A takže já vím, že jsem tam vždycky se potkával s několika lidma, většinou to bylo i v doprovodu manželek a podobně. No a 10 lidí dají vám tam skleňku a buď vody nebo vína, abyste se napil, než se tam řekne teď, než v minulosti pan Forejt a dneska už někdo jiný řekne teď už pojďte rychle dolů a tak dále. Tak to jsem já zažil 20krát, znám to dobře. No tentokrát jsem tam byl já sám s panem premiérem Fialou. A pak jsme ještě sešli dolů a seděli tam vedle sebe. No tak přeci nemlčí člověk, já nejsem natolik zaťatý a zarputilý, abych se nechoval elementárně společensky, tak jsme pár slov prohodili spolu a nemířící k nějakým fundamentálním otázkám, ale jestli o čem. No ne, tak za A jsme oba vysvětlovali, proč tam nebyly naše manželky, obě nemocné. Druhá nějak padla věta. Pan premiér se zeptal, jestli ještě učím. A já jsem říkal, ano, zrovna včera nebo zítra jdu učit. A tak dále, no a co ty posluchači, no tak jsme takhle prohodili pár irelevantních slov. Jinak jsme, musím se teda přiznat, že se na své po očku dívali při tom předávání těch vyznamenání a kontrolovali jsme, na které jsme netleskali. Což myslím, že je docela hezké porovnání. Promiňte tu přízemní otázku, ale mě to nedá. Petr Fiala je dneska předsedou Občanské demokratické strany, kterou vy jste zakládal a myslím, že podle slov vašeho staršího syna vznikala u vás kuchyni. Mně přijde ten okamžik, kdy se setkáte s tím současným předsedou, o kterém víme, že z jeho kroky v mnoha případech nesouhlasíte, říkám velmi decentně v mnoha případech. A teď jste tam najednou sami dva. Já pořád nemůžu uvěřit tomu, že jste se třeba udržel a že jste neřekl, kam jste nám tu ODSku dotáhnul. Ne, to jako v tu chvíli mě ani za to nestálo, ani jsem neměl pocit, že to je téma, které bych tam měl na ty minutky, které tam jsou, které bych měl prostě zdvihnout. Ne. To je přece on, téma, já dávám dost zřetelně najevo, že on odvedl tu ODS úplně někam jinam, že už by se neměla jmenovat ODS, že to je prostě tragická chyba, že se to jméno, že člověk na to jméno neměl patent a že nemůže ten patent odejmout tomu dnešnímu vedení, to ano, ale že bych se chtěl prát při téhleté akci, to myslím, že určitě ne. Považuji za absurdní, že prostě ta akce je taková i covidem, i tím odseknutím od ostatních lidí, že člověk tam prostě přijede pod balkon, vyjde tam, jde na tohleto, sedne si tam, nepromluví s nikým ani slovo, nekoná se tam žádné aspoň setkání s někým dalším. A zase, když to skončilo, tak jsem odešel, rozloučil jsem se s panem premiérem Fialou a šel jsem domů. Já jsem na celý ten večer s nikým nepromluvil ani slovo. To je blázinec, to je nesmyslnost dnešní doby. Podle vašich slov musí, pane prezidente, teď dojít ke změnám i v Rusku. A já pořád přemýšlím nad tím od chvíli, co jsem toto vaše vyjádření četl, jak by takové změny vypadaly. Tak moje, to myslím, že jste vzal z jednoho mého textu, kde jsem říkal, buď je varianta, že negociace, jednání dovedou k nějakému výsledku. Říkal jsem, že se mi to tak nejeví, že prostě zejména, jestli jsou ty negociace na této relativně nízké úrovni. Dnešní přesun těch jednání do
kam si do Turecka na úrovni ministrů zahraničí bylo povýšení toho jednání, nevím, jestli mám dobře rozumím těm výsledkům, tak se nějak válně asi nedohodli a jestli se nemělím, nepovýšili to nikam dále, i když my nevíme, co se tam jednalo skutečně a co si mohli domluvit a teprve se s tím vrací domů a buď jim to někdo schválí nebo neschválí, nevím. Takže jsem řekl, že buď negociace, a nebo když ne negociace, tak se mi zdá, že něco se musí stát v jedné z těch zemí, buď na Ukrajině, nebo v Rusku. A protože se mi zdá, že tím ruským vpádem ta Ukrajina byla stmelena a jak jsem tam říkal, definitivně dotvořena přes svou ambivalentnost a rozpolcenost, která tam 30 let existovala. No tak jsem říkal, no tak pak zbývá, že by se něco stalo v Rusku. No a tam jsem dodal větu, že něco stalo v Rusku, znamená změna personálního obsazení klíčových funkcí. Jak k ní může Rusko dojít při absenci standardního pluralistického politického systému? Já dobře nevím. Půčem? Nevím. To se mi nejeví nějak dobře. Prostě nevím, ale jedna varianta by to mohla být. Tak jsem to asi špatně pochopil. Já jsem měl za to, že mluvíte o situaci po válce. Po válce? Mm-hmm. No, já jsem mluvil o situaci teď v průběhu války a jak dospět k jejímu konci. Rozumím. Takže to, co jste uvedl, že se v Rusku může rozrodit demokracie, která může Rusko postavit na nohy, to už je myšleno po válce. Já jsem řekl, že nastane demokracie v Rusku. Ne, že se může zrodit, tady jsem četl. Že se může zrodit, nevím, jestli jsem tuto větu řekl, to myslím, že jsem neřekl, ale to je jedno. Nevím, Rusko... Může nebo nemůže? Tak, že by tam zítra nastala demokracie něčeho, co jsme si historicky v Evropě a v Spojených státech představovali, to si dost dobře nedovedu představit. Úvaha o tom, jak je výrazně omezená ta demokracie u nás dneska tím, co se děje na západě a co se stalo v covidové éře, to je věc druhá, ale myslím, že to není v Rusku na pořadu dne. Veliký problém, abych se teda přiznal, že když jsme diskutovali u nás v institutu ten můj text, tak tam byla nastolena otázka, jaká je v Rusku alternativa po Putinovi a Putina. A my nevidím to moc dobře. Prostě myšlenka, jestli si někdo sní o tom, že vyhrajou blogeři, kritizující velmi hrdině léta Putina a ty se dostanou do vedení Ruska, no tak to prostě ne. Tady jde o tom, že v Rusku neproběhla, ale na Ukrajině nechci říct, jestli hůře nebo lépe, ale prostě ani na Ukrajině neproběhlo něco, čemu já bych řekl postkomunistická politická transformace, nebyl vytvořen demokratický systém. Všichni, kteří od toho pádu komunismu, od toho Gorbačova přes toho Jelcina až k Putinovi vládli, tak ty nechtěli zavést demokracii, ty prostě chtěli vládnout, jak jsem někde v tom svém textu napsal, Rusku po Rusku, po ruském zvyku, tradici a tak dále. Nevidím tam nákrok k té demokracii. Možná mě opravíte, pokud to není relevantní informace, ale vy jste před pár lety odmítnul podat ruku Lukašenkovi. Je to pravda nebo není? Abychom... Tak já jsem... Teď každý je hrdinou proti Putinovi. A je to snadné. Je to snadné. To není potřeba vytvořit si v hlavě nějaký velký obraz. Já jsem léta bojoval proti Lukašenkovi. Já jsem mu opakovaně protestoval jako prezident republiky proti zmanipulovaným volbám, proti tomu či onomu. Já jsem na straně druhé mu psal dopis, když má neoblíbenkyně Tymošenková, která mimochodem říkala, že byl nejlepší před 10 lety, říkala, že bylo nejlepší na Rusko hodit atomovou pumu prostě. Takže ty
Tymošenková není můj kapovtý, ale když ji tam chtěli zavírat, tak jsem psal, tak jsem protestoval, ale to nebylo proti Lukašenkovi, to bylo na Ukrajině tedy a tak dále. Takže já jsem proti těmhletěm věcem občas protestoval, ale to podání ruky, já jsem protestoval, když byl Lukašenkom Schwarzenbergem jako ministrem zahraničí pozván tady na takzvaný východní summit EU, kterému já jsem potom tady předsedal, takže já jsem sděloval v dopise Schwarzenbergovi, že jsem šokován, že pozval Lukašenka a že já mu prostě ruku nepodám. Ale ještě jednu vsuvku mám, která je kombinací Lukašenka a Putina, to je docela pěkný. Byly oslavy 300 let Petrohradu a Putin tehdy měl své první prezidentské období a pozval tam huizu ze světa. A takže jsem tam také jel a přiznám se, že jsem to bral jako takovou společenskou akci, tak jsem nijak pozorně nestudoval materiály k tomu podkladový, protože jsem myslel, že se to všechno včas dozvím. A až v letadle, když jsem letěl, tak jsem objevil, že první večeře je kdesi na křižníku, ne Aurora, ale nějakým jiným moderním v tom Petrohradě, a že já sedím u stolu s prezidentem Lukašenkem. Já jsem se úplně v letadle jsem křičel a zlobil jsem se na celý můj úřad, že mě to neupozornili a oni říkali, vyčtete přeci sám ty materiály, tak my jsme mysleli, že jste si to přečet sám. No já jsem trval na tom, že ne, ať rovnou jak vystoupí, jak letadlo dosedne, aby oznámili ruské straně, že vetuji, že bych si na večeři sedl s Lukašenkem. No a takže oni to zařídili jinak a já jsem někdy v průběhu té večeře došel ke stolu za Putinem a řekl jsem mu prostě, že se omlouvám, že jsem vyvolal tadyhle ten skandál, ale to je pro mě naprosto nepřijatelné, abych s Lukašenkem seděl. Takže to jsou takové věci, které člověk si dovoluje občas dělat. Ano, symbol zla byl pro nás přeci celá desetiletí Lukašenko a Putin byl po dlouhé době nadějí, že to Rusko se bude nějakým způsobem normalizovat. Kdo se dneska tváří jinak a kdo je 100% přesvědčen, že od začátku světu bylo jinak, tak ten lže prostě a já mu nevěřím ani slovo. Tedy k tomu nepodání ruky Lukašenkovi a Putinovi byste teď podal ruku? Při setkání. Myslím, že není se menší důvod mu podávat ruku a nepředstavuji si, že bych se s ním někdy chtěl potkat. Takže to není realistická věc. Podívejte se na Izraelce, kteří s ním nějakým způsobem vyjednávají a pokud vím, jsou tam nějaké drobné úspěchy, tak myslím, že není vylouč, že by vás třeba někdo oslovil. A když byl zprostředkovatelem, no, prostě... Šel byste do toho? Člověk si sednul vedle Erdogana a z každé z jiné části světa by mohl vyjednávat, nevím. Nepovažuji to za aktuální, takže to je úplná spekulace. Prostě bez diskuze, nemá to smysl. Ne, je to považuji za natolik nerealistické, že je hloupé teď něco říkat. Pojďme k nám domů a k důsledkům pro nás české občany. Pojďme začít tím, to bude krátké, co si myslíte o tom zablokování některých webů v rámci některých webových zpravodajských projektů v rámci boje proti Rusku. Triviální, já bych nikoho nezavíral, žádné weby, ani žádné noviny a tak dále. Ale prostě není k tomu co nového říkat, proti tomu se vymezila, myslím, dostatečně silně řada lidí a teď nic nového k tomu já opravdu říct si neumím. Tak mě teda zajímá přinejmenším to, o čem to svědčí. A tak svědčí to, že ten náš stát si nevěří. Ten náš stát si nevěří, není... Ta dnešní vláda není jistá v kramflecích, myslí si, že nějaký v uvozovkách desinformační web může natolik poplést hlavy lidem, že lid vstane a vystoupí proti dnešní vládě.
premiéra Fialy a proti pěti koalici a proti Vystrčilovi a Pekarové a Adamové. Jestli si to opravdu myslí někdo z těchto lidí, tak mají opravdu malé sebevědomí a tak dále. Já bych za desinformační považoval i jiná média, než tahle ta, která byla zrovna teď těch pár webů, které já většinu z nich jsem nikdy v životě neviděl, ani jsem neslyšel název těchto webů, neboli mě nemohli s výjimkou proti proudu, který byl, myslím, něco jiného než desinformačním. Ten byl silně extrémně postulovaným názorovým webem, ale o desinformace já myslím, tam nešlo, tam neříkal, že se stalo to, ať se to nestalo. Názor není desinformace. Takže nemám ale k tomu. To je to banální, triviální, ano, má se nechat svoboda slova. Není k tomu silnějšího výroku, který bych uměl učinit. A krasomluvectví o tom, do kterým se uchylují někteří lidé, kteří mají názory pro mě nepřijatelné, tak to já nechci pro vás pronášet. Co ovšem už není takovou banalitou, jsou ceny pohonných hmot, protože naši občané nebo my občané si teď v bolestech zvykáme na ceny, lapidárně řečeno, u benzínových pump, které dosahují astronomických výšin. A já k tomu ještě dodávám včerejší vyjádření hned několika lidí, představitelů, kteří říkali, že tím, že nakupujeme momentálně ty drahé pohonné hmoty, nepřímo platíme válku, což musím říct, že se mě dotklo. A tak ještě názor k tomuto mě zajímá, pane prezidente. No, jak trivializovat, že za dnešní růst cen pohonných hmot a už delší dobu probíhající růst cen pohonných hmot může Putin, je opravdu legrácká. Tak za dominantní složkou růstu cen pohonných hmot za poslední éru je samozřejmě paní von Leyenová a Evropský zelený úděl neboli Green Deal, prostě, který nám uměle a tragicky a zásadně a dlouho pohonné hmoty a zdražuje. Takže to já myslím, že víme všichni. A to, že se k tomu zdražování cen přidá, nebo zvyšování cen přidá dopad toho, co se teď děje na Ukrajině a v Rusku, to je věc druhá, ale to já myslím, že nehledejme to tady. Já myslím, že otázka je, jestli vystřízliví někteří lidé a pochopí, že prostě takové nesmysly jako ten zelený úděl, že neměli smysl nikdy, ale že desateronásobně nemají smysl teď, to já bych rád se toho dožil. Nastal už čas, kdyby se mělo začít uvažovat o snížení DPH, třeba na pohonné hmoty nebo snad i spotřební daně? To je ale širší ekonomická úvaha. Já jsem na straně jedné člověk, který, a minule jsme se tomu hodně věnovali, který se děsí současné inflace a očekává její další nárůst, který se děsí neuvěřitelné výši deficitu státního rozpočtu, který, i když ho jakoby hrdině ta vláda dneska o kousek snížila proti tomu, jak ho navrhoval Babiš-Schillerová, tak je to třetí největší deficit státního rozpočtu na území naší země za 100 let. Prostě nikdy tak nic takového prostě nebylo. Tak jestli máme obří deficit rozpočtu, takže bych já teď měl navrhovat další snižování příjmu rozpočtu z DPH a další zvyšování prostě výdajů státního rozpočtu, aby ten deficit se ještě zvětšoval a dosahoval dalších a dalších historicky neznámých rozměrů, to já teď nechci dělat a nejsem premiér. Tohle si musí zodpovědět dnešní vláda a ten mix toho, co chce udělat, cenama něco na úkor toho či onoho, nebo sníží, změní něco jiného a tak dále.
to, ať si udělá dnešní vláda. Já bych tohleto radit nechtěl. Prostě první krok by bylo vystoupit z nesmyslného Green Dealu a tím se zbavit jisté části toho, co ty ceny zvyšuje. To teoreticky provést můžeme. Co se udělá se světovými cenami ropy nebo něčeho, nebo zemního plynu, to ovlivnit my nemůžeme v žádném případě. No, a potom se ještě velmi často v posledních dnech a hodinách hovoří o přílivu uprchlíků z té válečné zóny. Ovšem mnozí to kvitují i s povděkem z toho titulu, že tady je 350 tisíc údajně volných pracovních míst a to nám ti lidé, co prchají před válkou ve své zemi, podle některých odborníků mohou pomoci zaplnit. Věříte na toto? Tak za prvé, kdybych měl věřit vládě, co nám dneska říká, tak ta nám říká, že uprchlíky jsou pouze malé děti a jejich maminky. Tak tomu já nevěřím, teda, ale kdybych věřil tomuto vládnímu tvrzení, tak bych musel říci, že to znamená, že nepřišla pracovní síla, disponibilní pracovní síla, natěšená, že tady začne pracovat. To já myslím, že ví každý. Takže mě překvapilo docela pozitivně, že předseda našich odborů, pan Středula, někdy v průběhu víkendu nebo pondělí, vyhlásil odvážnou politicky nekorektní větu, a to chce být kandidátem na prezidenta, no a ty by neměli dělat politicky nekorektní věty, tak on vyhlásil větu, že z Ukrajiny k nám mezi uprchlíky nepřichází pracovní síla. To já myslím, že je evidentní, triviální pravda a tím touto jeho odpovědí bych v podstatě ukončil svou úvahu o tom, jestli uprchlíci změní napjatost na trhu práce v České republice. To myslím, že určitě ne. Bezesporu je, pane prezidente, sympatické, když pozorujeme tu vlnu solidarity mezi českými občany směrem k Ukrajině. Podotýkám, že ne každému to věřím, ale to už je věc osobní. A co je pro mě ještě osobní věc, to je kauza nebo případ Jaromíra Nohavici, kdy mám pocit, že několik velmi hysterických lidí má snad kvůli Puškinově medaily pocit, že za všechno může Nohavica. Mám, promiňte, že teď jsem si pustil hubu na špacír, jak se říká, mám pocit, že Nohavica za nic nemůže a držím panu Nohavicovi v tomto palce. Mám pocit, že kdo ruší ty jeho koncerty, je hlupák. A zajímá mě, co si o tom myslíte vy, už proto, že jste také držitelem té ceny. Tak vy jste řekl dvě věci. Za prvé ta solidarita versus nesolidarita a druhá, teď jsme to tak, co mám dřív zkusit odpovědět. Na pořadí nezáleží. Dobře, tak k té solidaritě. Já si myslím, že solidarita je hezká věc a každý podle své nátury tu solidaritu vyjadřuje a vyjadřuje ji svým způsobem. Já nesmírně oceňuji rozhovor mého kolegy v našem institutu Ladislava Jakla, který řekl, já jsem si to slovíčko poznamenal, on říkal pomáhat versus předvádět se. Já myslím, že to je naprosto zásadní rozlišovací kamínek, prostě, který bych měl pomáhat, OK, předvádět se, já myslím, že méně OK, a já u celé řady našich předváděčů se musím prostě pootočit
nebo vyjádřit svůj údiv nad tím letím, že toto prostě dělají. Takže mluvíme-li o tom, odlišme pomáhat versus předvádět se a strašlivě protestují proti tomu předvádění se. Já tedy jenom drobná suvka, jestli hovoříme oba o tom též rozhovoru pana Jakla, tak on tam jo, ještě... Myslím, že jiný neudělal. Jo, myslím, že teď jiný. Tak ho pozorně. On tam hlavně říká jistou věc, která mě takzvaně zatahala za uši a podepsal bych ji. On tam říká, já nemusím se teď nějak klanět Ukrajincům, já jsem o nich nikdy špatně nemluvil. A já si vzpomínám na konkrétní osoby a konkrétní i z mého okruhu lidi, kteří říkají ukáčko a různé přívlastky. Dnes tedy chodí na ten náměstí s tou fangličkou. Nedalo mě to a dokonce jsem to sdělil. Počkejte, já to tady řídím, pane prezidente, tak musíte vydržet. Já vydržím. Já už budu končit, já jenom k tomu řeknu to, že jsem před chvíli řekl, že některým lidem to nevěřím. A to je to, co mě na tom trápí. A nedávno jsem to vysvětloval někomu. Já nesnáším někoho, kdo přijde do vietnamské prodejny a vietnamskému prodejci tyká. Což se děje i v případě Ukrajinců pracujících a děje se to roky na stavbách a tak. A z tohoto titulu jsem já to chtěl poznamenat, že by se měli mnozí chytnout za nos místo v angličky. Promiňte, máte slovo. Ne, stoprocentně souhlasím. Já jsem si z toho Jakla vzal tuhle tu jednu větu, že mně se ten protipol pomáhat versus předváděl se zdál velmi výstižný, že v tom Jaklově rozhovoru je závěrečný odstavec o tom, že on nikdy nenadával na Ukrajince a nechoval se k ním přezíravě a tak dále. To je nesmírně hluboká pravda a kéž by si více lidí tenhle rozhovor přečetlo. Prostě já jsem velmi kritizoval nejasné politické vztahy na Ukrajině, nevytvoření politického systému racionálního typu, ekonomické problémy a tak dále, ale vždycky jsem nemohl přežít neuvěřitelně brutální, ošklivé, dramatické chování našich takzvaných vyspělých jedinců vůči Ukrajincům v jejich jakýchkoliv funkcích, které tady u nás vykonávají. Z toho jsem se vždycky mohl zbláznit a když jsem několikrát byl toho svědkem, tak jsem velmi, velmi, velmi zle vystupoval proti. Takže tenhle ten tón toho Jaklova rozhovoru já nejen podepisuju a jsem rád, že to cítíte stejně. Ano, já znám spoustu příkladů, kde jsem se mohl zbláznit, co někteří naši frajeři prostě tady u nás dělali, jak se chovali. A vy říkáte k Vietnamcům, jak by smet. Já, jestli jsem dost nevraživě se díval na výběr vyznamenaných, tak já ještě jsem neměl příležitost prezidentu Zemanovi poděkovat za to, že dal jiný signál při těch vyznamenáních. A já jsem se vždycky těmi vyznamenáními snažil dát signál, že on tam vyznamenal vietnamského, nevím přesně, obchodníka nebo co to bylo zač. To až Zemana uvidím, tak tomu řeknu, že tohle to mě velmi, velmi imponovalo. To já myslím, že je tak. Či to cítím stejně ostře. Nohavice. Tak za prvé, ta medaile je Puškinová, ne Putinová. Za druhé, vymyslel ji nikoliv prezident Putin, ale vymyslel ji, jak jsem si teď dodatečně přečet, prezident Jelcin, předchozí prezident. Teda. Není to prezidentská plaketa, medaile, řád, je to řád Ruské federace prostě. To je jenom tak na dokreslení těch slov. A tahle ta medaile je opravdu za kulturu, historii, společenské vědy a tak dále, výzkumnictví, zabádání a podobně. Ta není za něco jiného. Na rozdíl od nohavici mě sympatického, i tím dnešním svým chováním sympatického, tak já jsem
to nedostal teď nedávno od Putina. Já jsem to dostal někdy v roce 2007, tím, že mě to nebylo nikde slavnostně udělováno. Já bych si proto nejel do Moskvy nikam, ale ruský velvyslanec přijel a když předával pověřovací listiny mě jako prezidentovi, tak mě řekl, že mě taky byl požádán, aby mě předal tuhletu medaili a já jsem ji přijal. On mě říkal, že bylo přihlédnuto k tomu, že, a já myslím, že to není pravda, jo, ale že bylo přihlédnuto k tomu, že vy mluvíte ze všech prezidentů na světě nejlíp rusky. Což je ironická, že já zase tak dobře teda rusky myslím, to myslím, že se najde nějaký prezident, který umí lépe, ale s těmito slovy mě to tehdejší ruský velvyslanec předával. Od té doby se s tím nic neodehrávalo, byla to tichá věc, o které nikdo ani nevěděl, ani nekomentoval a najednou se to teď vynořilo s nohavicou nešťastným způsobem. No, ale že geniální, pro mě nejextrémnější levičácká univerzita, pokrokářská olomoucká Palackého univerzita, teď zrušila nějaký koncert nohavicovi a odmítla na to poskytnout svou aulu nebo co. To jsou smutné konce. No věděl bych i jiný termín než smutný konec. Ale z estetických důvodů ho nebudu říkat. Zaráží mě na tom, pane prezidente, ještě jedna věc. Údajně je to tak, že člověk v tísni odmítnul přijmout výtěžek nohavicová koncertu. Já mám pocit, naivně, že když se pomáhá někde, tak jsou peníze jedny. A každý, kdo může pomoci, zatímco takhle to vypadá, že jsou peníze několikery a mě teda člověk v tísni tím naštval, ztratil u mě kredit. Čili vy Ksavere, vy naznačujete mě... Ptám se vás, co si o tom myslíte? Ne, vy naznačujete, že organizace Člověk v tísni u vás měla kredit. Jo. No to mě zklamáváte. Teda já myslím, že od začátku tady ten krok je jenom 59. subkrok v tanečcích této organizace, které já myslím, že nejde. Pro ně Člověk v tísni je záminka pro své politické aktivity a proto mě tohle to vůbec... Což teď vylezlo na povrch. Takhle bych to viděl, ano. Jsem rád, že jste státem, přišel. Státem podporovaná organizace, dotovaná. Řeknu na samý závěr, pane prezidente, že v těchto dnech XTV slaví 5 let. Je to ještě jako malé dítě. A mimo jiné připravujeme také Radio X, by byla nějaká legrace, na xradio.cz. Každý, kdo by chtěl přispět... Jako odporu, tak může, já jsem rád, že jste tady byla. Těším se na 15. díl, pane prezidente. Naschledanou. Děkuju a naschledanou. Pane prezidente a Václav Klaus.